Odbor školství a volnočasových aktivit dětí a mládeže magistrátu města Hradce Králové pořádal ve sportovní hale v Třepši setkání učitelů tělesné výchovy. Učitelé ze základních a středních škol z Hradce Králové a okolí měli možnost zhlédnout prezentace různých sportovních týmů a spolků, jednotlivé sporty si mohli vyzkoušet, informovat se a sdílet navzájem své zkušenosti. Akce se zúčastnilo celkem 25 pedagogů. Cílem bylo nabídnout učitelům nové prvky, které mohou oživit hodiny tělesné výchovy a motivovat tak žáky a studenty ke sportu i v jejich volném čase.